Během včerejšího vysílání mě lidi vyslali na další lov balíčků nebo jersey karet a zajímavých karet do Teska. Tak jdu tady do brněnského Avionu. Prý zrovna zase dávali nový zboží, tak se tam na to mrknu. No, nevím jak u vás, ale u nás teda to nevypadá vůbec růžově. Je tady pár balíčků typ sport, ale je to teda vybraný. S křížkem po funusu, takže tady fakt nic nenajdu. No ještě tady pár balíčků Mač a Taxu, tam by mohla být ta vořídla, ale není tam. Takže tady smolík. Nevadí, neházím tu dezita, protože to není jediný obchod tady v okolí. A já jsem se vydal na lov, takže další zastávka je Brno Futurum. Tam je taky Tesco, uvidíme, ale moc si šance nedávám. Ale něco tady přece jenom je, a to je časopis X-Hockey, kde je promo balíček a ze série 2 hokejový. No tak to si vezmu, aspoň něco, s prázdnou neodejdu, ale víte co, za stovku stojí ten časopis, jestli se nepletu, tak ten balíček, jo, tady jo, 99 korun, 90, takže za stovku balíček je moc, ale zase na druhou stranu ty promo kartičky jsou dle mého názoru vzácnější než ty normální. Tak jak můžete vidět, teď jsem u brněnského Futura, což je další takový nákupní středisko, kde mají právě taky Tesco, takže uvidíme, jak dopadnu tam, ale moc to nevidím teda. No, tak tady už vůbec nic. Tady mají akorát miniony, nálepky, Fortnite, Minecraft a tady nějaký balíčky. Tak víte, co vezmu si? Vezmu si aspoň dva balíčky Topsek, protože jezdit sem jen tak pro nic za nic se mi moc nechce teda. A ještě se mrknu, tady vzadu mívají něco. A mají starter pak na Match Attack, ale to je tak všechno. Stejně tak tady mají ten X-Hockey, ale ten už mám, takže můžu jít pryč. Moc se to nějak nepovedlo. Koukám, co to tady mají. Aha, to je voňka na světě motorů. Ono se občas nacházejí v těch různých časopisech takové zajímavé věci, ale dneska tomu tak tady fakt není. Co ještě? Tyhle Barbina nebo co? Moda style. Jo, tak tady je Official Sticker Collection. No, tak zase mají děcka co sbírat. Ale jen tak do nich, ono je to naučí tady u těchto blbostí vybírat nálepky a pak přejdou na karty a je to, kdybyste hledali třeba nějaký takový ty alba a tak, a oni to často mývají schovaný někde úplně vzadu a tady nemají nic, tak zatím. Tak tady jsem do toho vkládal největší naděje a největší zklamání, tady není vůbec nic, ale vůbec nic. Jenom ti minioni a Fortnite. Ne, vůbec. Ale mrknu se, jestli nemají ještě nějakýho, tady něco zapomenutýho. No a teď se aspoň podíváme, co jsem si dovezl. I když neulovil jsem nic pořádného, že jo, tak smolík. Jak je vidět, tak ty karty jdou na dračku a když už se v Tesku objeví, tak jsou hnedka pryč a to ať se to týká těch sportzoo nebo Mač a Taxu, prostě to jsou karty, které jsou populární a opravdu jdou rychle na dračku. Ale od tohle to si zaslouží zvlášť video, takže to zase až já nevím, třeba zítra nebo pozítří to tam uploadnu, ale podívám se aspoň, co budu mít, jestli budu mít něco zajímavého tady v těchto těch nálepkách od Tops. Ty jsou trošku dražší než paninky, ale v podstatě jsou levnější, protože tady máte 10 nálepek a já vám nevím, kolik mě to stálo. Jestli 35 korun, tak nějak, nebo co.
A ty nálepky, je jich tam 10, takže 3 koruny 51 nálepka. A ta druhá, ty paninky, ty stojí tuším poslední 22 korun a je tam 5 nálepek, takže to máte 4 koruny 20 třeba. Jo? Takže ty paninky jsou dražší. Ale zase na druhou stranu mnozí říkají, že jsou hezčí. A s tím já bych i souhlasil, protože tady tyhle ty poslední 3 roky si myslím, že ty top s nálepky nejsou nic moc. Mám objednaný nějaký ty nejnovější nálepky od Tops, což je ta, ne, Ježíše, je. Tak koho tam máme? Memphis Depay, Barsi, že jo? A Castañeda je podepsaný, to je jako fakt pravý podpis. Pašalič, Upamecano, Čolak, stadion nějaký, ale Barca, tak to není špatný. A Dani Olmo taky vůbec není špatný. Ismaili, to bude asi nějaký šachťár nebo něco, to asi vůbec ne. Ozdojev, tak to je Zenit Petrohrad, tak to už vůbec ne, že jo. To není úplně dobrá trefa. A zase pozor při tom rozbalování, protože je tam jedna velká nálepka a zbytek jsou malý a to se rádo poškodívává. Ale mně se to podařilo. Koho máme? Ahmedodžič. No a teď máme co? Máme tady znak, to je Wolfsburg, myslím. Danilo, stadion. A jsou tací, kteří sbírají právě třeba jenom stadiony nebo ta loga. Ježíš, zase nějaký Rusák, Šepeljev, Volodymyr, nebo co? Dynamo, Moskva asi. Tak to ne. Ale Vinicius Junior není špatný. Vůbec ne. Mám pocit, že jsem se díval na nějaký video, kde se tam říkalo, že je to nejrychlejší fotbalista současnosti. Asi nějaký stadion, Weber, Maximilian a Sebastian Thiel. Tak já jsem spokojený, nejel jsem nadarmo do Suproše, aspoň něco jsem si ulovil, tak se moje sbírka tady těchto z těch nálepek, protože už jsem jich x nakoupil, tak mám jich už, já nevím, třeba 200 těch nálepek, tak se ta moje sbírka trošku rozroste. No a vám doporučuji, když půjdete do toho Suproše, tak si kupte jeden, dva balíčky, to vám kapsu neutrhne, i když v dnešní době možná vám utrhne kapsu úplně všechno. Ale udělejte si radost a kupte si takovýhle nějaký balíček. Já myslím, že to je fajn si ho pak doma třeba v neděli, po obědě, odpoledne, jen tak rozbalit a pokochat se. Tak to je pro dnešek z mého lovu úplně všechno. Mějte se a příště na kanálu Čekárce. Ahoj.